Tak my jsme u rybnička a podívejte se, jak krásně tady jsou všelijaký barvák ty žáby. Dokonce je nějaký puntíkatý. Koukněte, jak se páří. Ha. To je krása. To je krása. Tady je jich hodně. Tady je taky. Tady je taky. A teď se podívejte. Tady je jich tři. Tři, podívejte se, tady je jich strašně moc. Zase bude pářit. Je, tady už jsou na sobě. Támhle. Ha! To je něco. To dneska už neuvidíte, tak snadno. Hele, už zase. Dneska už to není vidět. Málo. No. Tentokrát, jak vylezlo sluníčko, tak tady je hodně. Tady je hodně. Tak. Pěkně. To tady je zase. No, hele, už jsou na sobě. Ha. To jsou rychlí. Koukněte. Já jsem tady hodně let, ale ještě jsem tady žáby vůbec neviděl. Ježiš, ten je velký. Koukněte, jak je velikánský, krásný. Koukněte, to je ropucha pořádná. Jak poslouchají. To je něco. Margita Stehlíková. Mám z nich radost.